Daydream, why do you haunt me so? Deep in the rosy glow, the face of my love is shown. Daydream, I walk along on air, building my castle there, just for me and my love to share. Don't know the time. Nápad je uspořádat tuhle soutěž, nebo respektive vůbec první akci, což máme pouze výstava. V loni Jazz World Photo pro Patrika. V loni se nám povedlo to, že jsme vlastně do Trutnova dostali řadu fotografů z celého světa, kteří poslali své práce. A když jsme pak nad tím tady seděli, byla to nádherná výstava, měli jsme z ní radost, jsme říkali, ono to je fajn, tak se o tom napíše, lidi přijdou, ale nemá tu nějaký pokračování. Tak Patrik přišel s myšlenkou, že vlastně na světě neexistuje soutěž pro fotografii tohohle žánru jiná, než je jedna soutěž profesionálních fotografů, který fotí pro jazzovou akademii nebo asociaci, prostě jenom pro určitý typ, jakoby, a pro ty ostatní, kteří nejsou v této asociaci, tak vlastně pro ně není soutěž. Tak jsme řekli, fajn, tak když to nikdo neudělal, tak pojďme. Bylo to víc práce, než jsme si uměli v tu chvíli představit. Když jsme to vymýšleli, vyhlašovali, když jsme tušili, co nás opravdu čím si projdeme. A co všechno musíme udělat příště líp a ještě líp, tak bychom možná do toho vůbec asi nešli, si tak skoro myslím. Já myslím, že šli. Hurá! Lately I found myself gazing at stars, hearing guitars like 35 a vlastně bylo jich víc, jo, ale já jsem je vyřazoval, protože někteří nesplnili. Jo. Já jsem se snažil tomu fotografovi napsat, jako že nesplnili nějakou, třeba že tam má logo, pravidla prostě. No a někdo se ozval. A jako regulérní bylo 135. Regulérní bylo 135. Ale ono to fakt vyšlo nakonec, že opravdu z Jižní Ameriky tam byl nějaký Argentínec, z Austrálie něco přišla, Kuba, z Afriky tam byli jsme vlastně ze 2 míst. Takže samozřejmě drtivá většina je z Evropy, prostě absolutní většina. Pak je to hodně ze Severní Ameriky, pár už z Afriky, něco malinko už z Asie a po jiný je teda z té Austrálie. Ale po letošním ročníku to určitě bylo. To samozřejmě. Přičemž nejvíc fotek podle státu, kdybychom si to řekli, tak samozřejmě nejvíc jich přišlo od nás z Čech a ze Slovenska. My tady v tuhle chvíli máme vystavených 30 fotek, které porota vybrala jako těch 30 nejlepších prací a o tom, jak to dělala a kdo byl členem poroty, vyřekla. Porotu jsem sestavil jedna, která jsem řekl, že tam musí být oni dva, protože jsou duše toho. A pak jsem je doplnil o fotografa Jirku Turka, který je docela známý. Pak jsem požádal Dana Bartu, který kromě toho, že je vynikající jazzový muzikant, tak je taky výborný fotograf. A pak jsem požádal člověka, který se léta jazzovou fotografií zabýval tady v České republice, nebo teda v Československu ještě v dobách tuhého komunismu. Ten se jmenuje Jiří Kučera, dneska žije ve Vancouveru v Kanadě. A každý z těch porodců dostal tabulku a ta tabulka v té bylo 135 pozic a měl bodový ohodnocení od 1 do 6, přičemž 6 bylo nejvíc a takhle si každý ohodnotil prostě ty fotky podle sebe, poslal mě tu tabulku a náš kamarád, profesor matematiky a fyziky, nám vytvořil jinou tabulku, do které jsme načet, já jsem načet všechny tyhle hlasování a to nám vyhodnotil.